Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Jiný a jsem tady Karmen. A teďka v noci, nebo v 10 večer, no, jsme si umanili, že prostě chceme natočit vlastně case clicker, jak se ho hacknout. Protože my ho jako nemáme hacknutý, ale vlastně jenom protože Karlen, jak teďka prohrál ty jackpoty, byl tak naštvaný, že to hledal a viděli jsme to jenom v angličtině, tak jsme chtěli, že možná vám to pomůže, tak to natočíme. No a jako první samozřejmě stáhnout si case clicker, to mi každý. Case clicker. O, tak, mezi tím, co se nám to stahuje, no to bude hned, tak to schodíme a skočíme si na Chrome nebo na nějaký vyhledávač. No, tady no, tak. Tady Karlen, já to točím na Karlenovém mobilu, takže ještě sorry, ale Karlen si tady vyhledával porno, takže ho tady uvidíte. No, Karlen the porno herec, jméno jeho. No, ok, jdeme na to, takže vlastně si sem napíšeme Lucky Patcher, Lucky Patcher. A tady ten druhý, to Lucky Patcher.new, to máte v popisu. Dáme download. Original Lucky Patcher. Teďka tady musíme přes AdFly, takže musíme čekat 5 sekund a tady nás to vidíte. A dáme skip ad. Sakra. Tak, já to přiblížím. Skip ad. A tady máme na výběr z mnoha verzí. Doporučuji stáhnout 5.99. No. Jediná nevýhoda toho hacku je, že když vypnete hru, tak budete muset klikat víckrát, jakoby, protože to nenačte furt, tak 10 pokusů. No vlastně tady máte na obrazovce teďka zkráceně prostě o čem mluví. A tady když tak natočím ukázku. Ale tak to je jedno, takže tady kliknete u toho Lucky Patcher vlastně 99 dáte download. Vlastně se vám to jenom stáhne. Stáhování. A to stáhne, dáte otevřít. Tady to prostě na to kliknete a dáte na instalovat. No a to všechno umíte. Vlastně pak už nám jen zbývá ten Lucky Patcher zapnout. A jsme tady. Teďka klikneme na Case Clicker. Dáme otevřít nabídku záplat, utvořit modifikované APK a APK upravím to. A pak dáme obnovit aplikaci. Nebo vlastně, nevím. Teďka budete muset chvíli čekat, já to zatím střihnu. Takže jsme tu, už se nám to stáhlo, tak dáte jít na soubor. Teď načetlo, nestáhlo. No, tak jen. Tady dáme Case Clicker, dáme odinstalovat a nainstalovat. Teďka dáme odinstalovat. Instaluje se vám to a dáte instalovat. Instalace. Počkáme. Na chvilinku. Ale když to možná střihnu, ale možná jen až v editu. Pokud to teda budu editovat. Myslím, že to bude i takhle. Těch videí jsme natočili fakt hodně. To celkem hodně práce to zeditovat. No a tady už to můžete vidět. Nastává ten problém, o kterém mluvil tady Karlen. Vlastně musíte takhle klikat. A takhle se napíše se zastavit. Tak stačí jenom chvilinku klikat a po chvíli takhle zapínání se to zapne. Dávám to tak jenom minutku zabrat. To je v pohodě. Tak. Ona se teďka možná blbne obrazovka. Takže se dost omlouvám.
A vidíte, No a vidíte, teď se nám to zaplo. No to je jedno. Ježišmarja, nechtěl moc. A teďka už tady vidíte, vlastně jsme tady. Vidíte, že se nic moc nezměnilo, ale vidíte špatně. Když dáte tady shop a dáte tady paid bonuses, tak všechno, co tady vidíte do bujnou, máte zadarmo. Třeba dáme knife. Dáme bujnou, tady dáme jenom ano a můžeme si vybrat knife. Vlastně jakýkoliv random knife vám to tady padne, ale to není jenom s knifama. je to ze všem, ale neskoušeli jsme, jestli tam je i jakoby to v dalších stránkách, to když tak vyzkoušíme. Tady to třeba. To je watch art, to se koukneš na někomu, dostaneš to, jinak to není. Zajímá to si kupuješ za ty coiny. Potom tady je třeba v tom paid bonusy, že si tady můžete dát takhle dáte ano a přidává se vám 400 vlastně těch coinů. Nebo jackpoty tam máte. Nebo jackpot si můžete odemknout, jak říká tady ale Kána. offline, jinak ten online si musíte koupit. Takhle neduhub si koupíte. A jsou tu i 50 random casek, což vlastně když použijete, tak dáte tady case a máte tady různých 50 random casek. A třeba tady CSGO weapon case nebo bravo case můžeme otevřít. Jako neříkám, že by jsme to chtěli hacknout, ale na mě to přestalo bavit z toho důvodu, že jsem to všechno projel. A ten týpek, nebo ten bot, měl 3% šanci a já jsem měl 80. To vidíte v tom videu, bylo předešlý, takže... No tady můžete vidět záznam. Ale já teda sám hackovat nebudu. Nebo nebudu hackovat. Ale nevím jak Karlen, ale já to nemám ještě naději teda. Já jsem neprohrál všechno v jackpotu. No ale to bylo by tenhle tutoriál všechno. Já doufám, že se vám tutoriál líbil, pokud ano, zanechte like, pokud ne, dejte dislike a napište, proč se vám to nelíbilo a co bychom měli zlepšit. A pokud chcete vidět víc videí z našeho kanálu, tak zanechte odběr a my se vám loučíme a čau. Čau.